Tak tamhle to je naše grupa. Šimonovi vůbec nešel zapnout zipákem, tak to mi teda nezní moc kocky. Nyní to byl souboj dvou mužů. Vyhrál Kikin. I ty zvoli do svého pokřiku. Což je jistě důležitá informace pro neskušeného diváka. Budem podrbat na noze. Radím uspokojený výkřik. Kdy to vypadlo, ne? To vypadlo.